Dobrý den, dámy a pánové, vážení hosté, vážení zastupitelé, dovolte mi, abych zahájil 19. zasedání zastupitelstva města Adamova ve volebním období 2014-2018. Konstatuji, že toto zasedání bylo svoláno a vyhlášeno včas, plně v souladu se zákonem o obcích a jednacím řádem zastupitelstva města Adamova. Oznamuji vám, že z tohoto veřejného zasedání je pořizován videozáznam, který bude zveřejněn v místním infokanále. Prohlašuji, že je přítomno 9 zastupitelů, což je nadpoloviční většina všech. Prohlašuji, že je přítomno 10 zastupitelů, což je nadpoloviční většina všech členů zastupitelstva města Adamova a zastupitelstvo je tedy usnášení schopné. Omlouvám nepřítomnost pana starosty Piláta a dalších zastupitelů, pana Tutky, pana Pozorského, pana Rybáře a paní Novotné. Sděluji vám, že zápis 18. zasedání zastupitelstva byl podepsán všemi zvolenými ověřovateli. Táží se vás, přítomný, zda má někdo v uvedeném zápisu nějaký připomínek. Pokud tomu tak není, konstatuji, že zápis je uložen u paní tajemnice k nahlédnutí. Prosím, přejdeme ke zvolení návrhové komise ověřovatelů zápisu a schválení programu dnešního zasedání. Prosím o vaše návrhy do návrhové komise. Upozorňuji, že návrhová komise dle jednacího řádu zastupitelstva města Adamova musí být nejméně 3 člena. Prosím o návrhy v pořadí. KDU-ČSL bez návrhu není přítomno. ODS, pan doktor Karel Truhlář. Volba pro město. Jaroslav Budíš. Děkuji. ČSSD, nepřítomno bez návrhu. Nezávislé sdružení občanů Adamova. Burianová. Paní magistra Jana Burianová. KSČM. Koudelová. Paní Maria Koudelová. Sdružení nezávislých kandidátů. Není přítomno bez návrhu. A ANO 2011. Bez návrhu. Děkuji. Přečtu návrh usnesení číslo 1. Zastupitelstvo města Adamova určilo návrhovou komisi v následujícím složení. KDU-ČSL bez návrhu, ODS pan dr. Karel Truhlář, volba pro město pan dr. Jaroslav Budiš, ČSSD bez návrhu, nezávislé sdružení občanů Adamova, magistra Jana Burianová. Co? Obráceně. Došlo k zaměně subjektu. Takže vrátím se zpět, ČSSD bez návrhu, nezávislé sdružení občanů Adamova bez návrhu, KSČM, paní Mária Koudelová, sdružení nezávislých kandidátů, magistra Jana Burianová, ANO 2011, bez návrhu. Budeme hlasovat. Kdo je pro? 10. Je někdo proti? Nikdo. Zdržel se? Nikdo. Usnesení číslo 1 bylo přijato. Prosím o návrhy na ověřovatele zápisu z dnešního zasedání. Počet ověřovatelů není jednacím řádem určen. V pořadí KDU-ČSL bez návrhu nepřítomní. ODS. Pan Jiří Němec. Bez návrhu, já to musím podepsat za starostu. Jo. Bez návrhu. ODS. Volba pro město. Bez návrhu. ČSSD. Není přítomno. Bez návrhu. Nezávislé sdružení občanů Adamova. Bez návrhu. KSČM. Bez návrhu. Sdružení nezávislých kandidátů. Burianová. A ANO 2011. Takže děkuji vám za návrhy. Přečtu návrh usnesení číslo 2. Zastupitelstvo města Adamova určilo ověřovatele zápisu v následujícím složení. KDU-ČSL bez návrhu, ODS bez návrhu, volba pro město bez návrhu, ČSSD bez návrhu, nezávislé sdružení občanů Adamova bez návrhu,
KSČM bez návrhu, Sdružení nezávislých kandidátů magistra Jana Burianova, ANO 2011, Soňa Bichlerová. Budeme hlasovat. Kdo je pro? 10. Je někdo proti? Nikdo. Zdržel se? Nikdo. Konstatuji, že usnesení číslo 2 bylo přijato. Program zastupitelům byl zaslán návrh programu dle usnesení Rady města Adamova a tento návrh programu byl i zveřejněn. Od termínu schůze Rady města Adamova bylo doručeno rozhodnutí o dalším schválení dotačních prostředků na výkon pečovatelské služby. Ptám se, zdali má někdo z přítomných zastupitelů proti návrh programu dnešního zastupitelstva. Pokud tomu tak není, dovolím si z tohoto místa vznést svůj protinávrh. Jedná se o rozšíření o bod číslo 4, přijetí dotace na poskytování sociálních služeb. Následující body se přečíslují. Podle jednacího řádu budeme hlasovat o posledním předloženém protinávrhu. Takže budeme hlasovat o programu protinávrhu dle pana Jiřího Němce. Hlasujeme, kdo je pro. 10. Je někdo proti? Nikdo. Zdržel se? Nikdo. Konstatuji, že usnesení číslo 3 bylo přijato. Z důvodu přijetí protinávrhu se u původním návrhu programu již nebude hlasovat a dnešní zasedání se tedy bude řídit rozšířeným programem dle mého protinávrhu. Následuje bod číslo 2 a to je zápis z finančního výboru. Finanční výbor se sešel v pondělí 14. srpna 2017 a předseda doktor Karel Truhlář zajistil rozeslání zápisu z pondělního zasedání všem zastupitelům v úterý 15. 8. 2017 ve večerních hodinách. Případné dotazy prosím směřujte na pana předsedu a otevírám tímto diskuzi. Pokud se nikdo do diskuze nehlásí, přečtu usnesení číslo 4. Zastupitelstvo města Adamova vzalo na vědomí zápis z 18. jednání finančního výboru konaného dne 14. srpna roku 2017. Budeme hlasovat. Kdo je pro? 10. Je někdo proti? Nikdo. Zdržel se? Nikdo. Usnesení číslo 4 bylo přijato. Následuje bod číslo 3, přijetí dotace na změnu územního plánu Adamov. Počátkem měsíce července 2017 bylo doručeno rozhodnutí Jihomoravského kraje o schválení dotace na změnu územního plánu Adamov. Výše dotace činí 16 940 Kč. Tato dotace se týká prověření souladu našeho územního plánu Adamov se zásadami územního rozvoje Jihomoravského kraje. Příslušná dotační smlouva musí být projednána, schválena, podepsána a následně vrácena zpět na krajský úřad Jihomoravského kraje v termínu do 31.8.2017. Spolu s podepsaným dokumentem musí být doručena i pozvánka na společné jednání. Toto společné jednání se uskuteční 22.8.2017 a tato pozvánka nebo tento dokument, chcete-li, je zveřejněna úřední desce našeho města i na úřední desce obce s rozšířenou působností Plansko. Otevírám diskuzi k tomuto projednávanému bodu. Pokud se do diskuze nikdo nehlásí, přečtu návrh usnesení číslo 5. Zastupitelstvo města Adamova schválilo přijetí účelové investiční dotace z rozpočtu Jihomoravského kraje ve výši 16 940 Kč českých na projekt změna územního plánu Adamov. Budeme hlasovat, kdo je pro? 10. Děkuji. Je někdo proti? Nikdo. Zdržel se? Nikdo. Konstatuji, že usnesení číslo 5 bylo přijato. Následuje bod číslo 4, vložený bod přijetí dotace na poskytování sociálních služeb pečovatelskou službu. Jak jsem avizoval, jedná se o dodatečně zařazený bod dnešního jednání. Dochází k navýšení dotace o částku 33 600 Kč. Částka bude použita v rámci paragrafu 4351 osobní asistenční pečovatelská služba a podpora samostatného bydlení. Konkrétně tedy na činnost naší adamovské pečovatelské služby. Otevírám diskuzi k tomuto projednávanému bodu.
Pokud se do diskuze nikdo nehlásí, přečtu návrh usnesení. Usnesení číslo 6. Zastupitelstvo města Adamova schválilo dofinancování dotace na poskytování sociálních služeb formou dodatku číslo 1 ke smlouvě o poskytnutí finanční podpory na poskytování sociálních služeb z rozpočtu Jihomoravského kraje číslo 04-28-51-17-OSV, kterým se výše dotace mění ze 415 tisíc korun českých na 448 tisíc 600 korun českých. Budeme hlasovat. Kdo je pro? 10. Je někdo proti? Nikdo. Zdržel se? Nikdo. Konstatuji, že usnesení číslo 6 bylo přijato. Následuje bod číslo 5, rozpočtové opatření číslo 3, 2017. V původním materiálu byly zařazeny body číslo 1 a 2. Bod číslo 1 obsahuje přijetí dotace z rozpočtu Jihomoravského kraje na změnu územního plánu Adamov. Bod číslo 2 přesouvá dotační prostředky, tyto dotační prostředky na pořízení změny územního plánu na paragraf veřejné zeleně. Konkrétně se jedná o výsadbu zeleně ve vnitrobloku Sadová 16 až 20, kde momentálně probíhají stavební práce. Bod číslo 3 byl dodatečně zařazen a zohledňuje přijetí dotace, respektive její navýšení na činnost pečovatelské služby. Z tohoto místa se ptám, zdali někdo z přítomných zastupitelů chce podat protinávrh usnesení v rámci tohoto projednávaného bodu. Pokud tomu tak není, dovolím si svůj protinávrh upravit a to, že ho rozšířím ještě o body číslo 4 a bod 5. V bodě číslo 4 se jedná o opravu povrchu workoutového hřiště na ulici Petra Jelenického, a to dle připomínek a doporučení sportovní komise. Dopadová plocha z vymývaného kačírku by měla být nahrazena měkčenou gumovou dlažbou a v bodě číslo 5 se jedná o příjem vstupného na nově otevřeném koupališti a v oblasti příjmu našeho rozpočtu a ve stejné výši se navrhují zvýšit výdaje v rámci paragrafu 34.12 sportoviště a tyto finanční prostředky budou použity na další výdaje v areálu koupaliště. Otevírám diskuzi. Pokud diskuze nebude vedena, přečtu návrh usnesení a to ve svém protinávrhu, který obsahuje body 1 až 5, jak jsem před malou chvílí citoval. Budeme hlasovat. Kdo je pro? 10. Je někdo proti? Nikdo. Zdržel se? Nikdo. Usnesení číslo 7 bez měnivého protinávrhu bylo přijato a z důvodu přijetí protinávrhu se u původním návrhu rozpočtového opatření 3/2017 již nebude hlasovat. Následuje bod číslo 6, různé. Z tohoto místa se táží všech přítomných zastupitelů, jestli má někdo návrh na projednání nějaké záležitosti s cílem přijmout usnesení mimo schválený program dnešního zasedání. Pokud tomu tak není, konstatuji, že nebyl vznesen žádný požadavek na projednání s následným přijetím usnesení. V bodě číslo 7 je zařazena diskuze, vzhledem k tomu, že občané nejsou přítomní, dávám prostor vám, zastupitelům. Pan doktor Karel Truhlář. Já jsem se zeptat, jestli bude součástí údajně nezahájené úpravy přístupové cesty na vlakovou zastávku, aspoň vychází z toho, co bylo na webových stránkách Adamova, či jestli součástí té opravy bude i ten kanál, který je přímo pod tunýlkem a v Tlust. Ona je přikrytá ke krytem, který už byl jakýsi provizorně udělaný a je ve velmi špatném stavu. Takže bylo by potřeba opravit také, když už se tam byla ta cesta, tak aby přímo pod tím tunýlkem nechodí lidi a mohou tam nechat prostě nohu. Teď, že prázdna vytváří to krytu, takže nebo se také udělat. Já si vezmu slovo a budu na vás reagovat. V této fázi nikoliv, nicméně vaši připomínku zapíšeme k řešení
odvodnění nového povrchu by mělo být do spusti, která tam je, byla pročištěna, je funkční, bylo zjištěno, že je funkční. Dále jsme nějakým způsobem nepostupovali, prověříme a pokud budou nějaké rezervy v rámci paragrafu, tak bychom to během podzimu nechali opravit. Takže další. Pokud se nikdo do diskuze nehlásí, dovolte mi, aby vám... paní Koudelová, prosím pěkně. Je to, prosím tě pěkně, já jsem chtěla jenom říct, že tak u toho hřiště nejen vždycky, jak se tam bude opravovat na dlažba, tak tam ty dvě lavky, jak jsou po od Jilemnického po levé ruce, tak ta druhá dál k tomu, k té údelní ulici, tak tam má tu desku úplně zničenou. Já vím, že to dělali ty nejdřív. Ale ta je úplně vyloupaná a to dřevo tam je na té zemi popadaný, takže tu jednu desku, podívejte se tam na to. Děkujeme za upozornění, máme poznamenáno, určitě se této záležitosti budeme věnovat. Takže už opravdu nikdo? Pokud ne, tak mi dovolte, abych vám všem přítomným poděkoval za účast, popřál vám hezký zbytek dnešního dne, pěkný konec letních prázdnin a budu se s vámi těšit někdy v září na viděnou. A tímto oficiálně končím 19. zasedání zastupitelstva města Adamova ve volebním období 2014-2018. Na shledanou.